nechtějí nic zbytečně urychlit, protože opravdu vidí, že hráči Litvínova jsou hodně statičtí a mají toho plné zuby. Pospíšil napřál, tvrdá rána Pospíšila, která vymetla horní růžek Tomkovi branky a Kometa se ujímá v čase 14:40 vedení 0-1. Tohle byla rána jako z děla hokejky Kristiána Pospíšila, kterého to je v téhle sezóně 8. gól v dresu Komety. Ale ten tlak byl drtivý. Pospíšilovi se otevřel prostor, sjel si mezi kruhy, ani vlastně nedojel mezi ně, ale ta rána opravdu byla tak prudká a přesná, že skončila až za zády litvínovského brankaře a Kometa jde do vedení 0-1. Samozřejmě ten trest signalizovaný se ruší. No a já si myslím, že i hlavní rozhodčí byl rád, že se přerušila hra, protože ho také musí...